George, Ringuel, to byl na tento zápas. Nebočí Kachnič. Ty vole. Nebočí Ajba. Dámy a pánové, přivítejte do modrého rohu. Odchovance Josefa Trpišovského za BC SKP Rakovník, ale hostujícího BC Dynamo Praha, Patrika Klementa. Teprve 35 zápasů, skoro 28 výher, vícemistr České republiky v loňském roku, který nestačil ve finále na jedné na Kutelu. Konci střed. Sekundáři z ringu, Rengóny pro prvé kolo. On dává malý, ale přesný, no. On se snaží dávat přesný. Thank you.
Nemůže. On docela dobře trefuje, no. Bravo, má přesně dohodu. Ty krávo. On má dobrou techniku. Zajímavý zápas ve váze do 69 kg. V České republice se boxovalo na posteri bez hlavy v roce 89. Už je místo vidět, ale on boxoval Erik a překli. Myslím si, že to je hodně zajímavější. To jsme báli, že to. V modré nohu. Teď já to budu hráči taky. Třeba on to chtěl na svůj, aby to měl u sebe. U nás? No tak jasně. Tady chtěl plno utrénovat u nás. To nevadí. Rick Mooney pro závěrečné třetí kolo. Ty myslíš tam dostárek? No, ten box. No neprobouchne prostě ten voják ani náhodou, ty vole. Snaží se zbytečně, jo. Sorry. Můžeš, jdeme. Pořád můžeš, pojď.
první zápas nám předvědou si Hrvnouža TC Chimera Kozen Jiří Štádler, Modrenouža TC Tibor Praha Patrik Klinen. Zatím je to stav 4-2 pro TC Tibor Praha. Jo, kde se přeblíkli. Mně fakt dochází karta na tom. Já nevím, viděl, že nemám kolik za svůj jazd. No, já jsem taky neviděl, kolik tam je těch kartů. Já tam něco nemažu. Procházky. To je sekry. A jinak to bych mažu. Pežiny jako. Jo. Počítáno, jak se vám líbil Červenou Jiří Štádler? Zvaný Žouč. A jak se vám líbil Patrik Klinen? To je jasný, že mají být Pražáků. V tomto utkání vítězí 3-0 body boxer z domácího týmu Patrik Klinen. Udělá radost na generálu k takovou protifaskému. No a já zatím slyším ty ohlasy, že hlavně vy jste udělali radost boxerům, že jste zaplnili tento sál.